Takže já vás vítám u dalšího hokejového zápolení na ZIT 2022. Já jsem komentátor Zaki a dnes budeme hrát s nejtěžším týmem soupeře a skupiny s týmem Kanady. Dnes premiéra v naší brance Pavel Hladík, první utkání na ZIT celkově v národním týmu a proti nám hvězdy jako Nathan MacKinnon, Sidney Crosby nebo Connor McDavid, který poměří síly s naším rychlíkem Ladislavem Markem. Úvodní vazování úspěšnější pro český tým, trošku se nám proházely sestavy, že už si určitě všimnete hnedka ze startu utkání a první šanci je Koma, který ale zakládá akci pouze spoza kanadské brány. Tohle byla dobrá příležitost pro Komu, ještě je tu šance pro Soukupa, rychlá šance českého týmu teď na modré čáře. Večeřa. Přirávka na Jonáše, Jonáš pálí, ale ten trefil pouze prvního hráče před sebou. Teď si Soukup trošku nerozuměl s Večeřou. Spíš čekal, že Večeřa jako ten je ten ofenzivnější hráč, který půjde. A pozor, Jonáš teď dostal tvrdou ránu. Český tým ale obrací hru a je to 2-2. Ne, tahle přirávka se vůbec nepovedla. Chabot. Pouze nahodil Kotouč za Hladíkova záda a Večeřa už za brankou hlídkuje. To je škoda, že ta přihrávka přes McDavida neprošla. Maršan. Výborně, Marek. Ale pozor, teď se tam z ničeho nic objevil Švárc, který je ale sám. Švárc byl úplně sám, tam nebylo reálné vůbec někomu přihrát. Jonáš výborně nastavil bodyček a je tu král. Král se dostal, král dostal taky pěkně navoucháno. Jonáš, Večeřa pálí, dobrá střela. Teď tam krále ještě blokoval jeden z obránců, Žiru se dostal až před Hladíka, první Hladíku za krok. A tohle byla velmi dobrá rána od Claude Giroux a se kterou si ale Pavel Hladík poradil. Zatím se Kanaďané na tomto turnaji jeví jako jasný favorit pro celkového vítěze. Takže český tým bude mít hodně práce, ale teď je tu Vorel. Vorel šanci, ale Price jeho pokus pokryl na lapačce. Si myslím, že tady v téhle šanci Vorlovi ta střela trošku nesedla, že to chtěl trošku jinam. Možná někam mezi ruku a tělo pod vyrážečku. Nebyl úplně povedený pokus, ale šance každopádně dobrá. Láník. Druhá obraná formace už je na ledě. Láník. Láník pálí. Dobrá teč. Price nemusel zasahovat. A tohle byla špatná přihrávka. Seguin rychle vyváží kotouč do útočného pásma. Stemkos ale výborně Vávra. Ale opět takové nedorozumění, naštěstí Láník stál na dobrém místě, dokázal tu přihrávku zablokovat včas. Láník zkusil přes obránce nastřelit. Brankáře to se nepovedlo, Jiřík. Přitlačen na mantinel, Klíma. Vávra, přihrávka na Láníka, Láník pálí, zblokovaná střela. Teď to byl tuším Vorem, který tu ránu schytal. Seguin, zatím zahraje velmi opatrně, na obě strany. Žádný tým nechce udělat velkou chybu. Christian, opět trefený hráč. A Price raději drží kotouč. Vazovat se tedy bude po jeho levici. Je vidět, že oba dva týmy hrají za zabezpečené obrany, že nechtějí příliš otevírat tu modrou čáru. Tady měli Kanaďané velké štěstí, že ta teč neletěla trošku blíže do brány. Láník to vyřešil parádně. S tou ránou na modré čáře a Kanaďané vyhrává vyzování. Pavlík ale vybojoval puk a ještě je tu Vidoň, který ale neměl komu přihrát. To je škoda. Řezáč. Sedlák. Zpátky na Řezáče. Řezáč si prohazuje pozici s Kristiánem. Přihrávka na Pavlíka. Sedlák. Sedlák zkusil. Opět zblokovaná střela. Řezáč zkusil na teč. Price zasahuje. Pavlík. Další Řezáčův pokus. Ještě před brankou je Vidoň. To byla šance. Škoda té dorážky. Řezáč. Zkusil. Další Price zákrok.
Teď český tým dobře odstřeluje svého soupeře. Sedlák. Řezáč. Sedlák zkusil a teď vůbec neviděl Price, kudy ten kotouč poletí. Přihrávka na Sedláka, který se do toho opřel. Pardon, to byl Řezáč. A český tým stále nestrácí útočné pásmo. Stále držíme Kanaďany. Řezáč. Řezáčová dá na další Priceův zákrok a tohle kotouč už poletí ven. Už tu modrou čáru nikdo neustrážil. Ale teď jsme drželi Kanaďany ve velkém tlaku hodně dlouhou dobu a pozor tu Haberdu, který pálí ale výborně. Hladík vyráží kotouč do rohu, kde o něj bojuje Řezáč. Řezáč ten kotouč dostal, ale Kristián byl v jasném offsideu. To jsme upřímně opravdu nečekali, že by český tým dokázal zahnat Kanaďany v rovnovážném stavu takto do pásma a krom toho je tam ještě takhle dlouho držet. Ten tlak na kanadskou bránu teď byl neuvěřitelný, to co třetí formace provedla. Marek, první formace je teď na ledě. Tohle byla nepřesná přihrávka a nakonec z toho pozor na to, tohle byla chyba. Už jsem chtěl říct, že z toho nevzejde nic negativního, ale je tu Bergerona Crosby. Crosby pálí teď, tyčka možná zastavila Crosbyho ránu. Každopádně Češi rychle obracejí hru. Večeřa. Večeřa se prokličkovala, že utočila pásma, kde nakonec vybojoval puk Jonáš. Dělá prostor pro Večeřu. Večeřa pálí. Vyrážená střela. Marek. Jonáš. Přihrávka na Večeřu. Další vira. Další zákrok. Kerryho Price. Večeřa. Večera pálí a tahle střela letěla mimo a tohle už byla hodně velká šlupka. Tady už Večera zavřel oči a ono to někam skončí. Koma atakuje na obranou řadu kanadského týmu a pozor, teď je tu Cabot. Cabot pálí, další hladíkův zákrok. Výborně Láník teď podel. Hanák se snažil protlačit přes Daudyho, ale to bylo neúspěšné. Tavares. Juniors, přihrávka před bránku a Tavares otevírá skóre, Kanada vede 1-0. Tak, teď jsme to nepohlídali, čas 8:42 a John Tavares posílá Kanadu do vedení. Tam trošku zaspala ta druhá řada obrany, která vlastně, ta strana, která hlídala tu přihrávku od toho počátku, tak tam to bylo v pořádku, ale ta druhá vlna, tady Večeřa, úplně, respektive Večeřa byl na své pozici dobře, on se musel vrátit, tam nebyla jiná možnost, neměl kam jít, musel napadat toho hráče před sebou, ale zpátky na Tavareze už bohužel nikdo nebyl, Kanaďané tedy vedou 1-0, Češi rychle zakládají další protiakci a povedlo se to dobře, máme hodně místa v útočném pásmu, teď Láník toho využívá Vávra. Zblokovaná střela, Švárc. To je škoda, že ještě neprošla přihrávka na Hanáka, protože jsem viděl, že Král si ho všiml. A teď pozor na další pokrytá přihrávka. To je škoda. A první třetina nám končí. Tak, dostali jsme solidní gol do šatny. A po 20 minutách, který Kanaďané vedou 1-0, zásluhou Johna Tavareze. Drobné zaváhání a Kanaďané okamžitě trestají, tak jak to bývá zvykem. Zároveň Kanaďané jsou i velmi tvrdí do těla a tady to rozebrání našeho obraného pásma nemělo chybu. Po 20 minutách tedy 1-0 pro Kanadu a nás čeká první přestávka. Ahoj, jmenuji se Jakub Pachol a napsal jsem oficiální hymnu pro turnaj ZIT. Starám se taky o hudbu při zápasech a budu moc rád, když nakouknete na můj kanál, který je v popisku videa a poslechnete si moji tvorbu. Nyní už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát krásný večer a příjemné sledování zápasu. Mějte se pěkně. Čaute. Je tady pravda, že Kanaďané nás zatím školí z produktivity. Z 5 střel dostali jeden pokus do brány, my z 12 ani jednu. Takže uvidíme, jaké avizum dostal český tým do druhé třetiny a Kanaďané vyhráli v hazování a hnedka z úvodu spěchají dopředu. Tentokrát to ale naše obrana měla pokryté velmi dobře. Marek posílá dlouho přihrávku na Petra Kumu. Koma už je v útočném pásmu a posílá projektil na
na kterýho Price, Jonáš. Večeřa, večeřa pálí, další dobrý zákrok. A tohle byl faul od Soukupa, takže teď nás rozhodčí posílala do čtyřech a budeme čelit dalšímu 100% týmu na přesilovky. To už je třetí tým, který opravdu má 100% úspěšnost. Alespoň zatím všechny týmy měly 100% úspěšnost, dokud nenarazili na nás. Protože český tým ty oslabení má zvládnuté, tak doufejme, že i teď to nebude výjimka. A nedovolíme Kanaďanům žádné velké akce. A Češi začínají dobře, hnedka vyhraným buly. Žabička dopředu na Pavlíka, který i v oslabení se dostal málem do breaku. Tuším, taky na hranici pravidel byl zastaven. Teď je tu ale dobrý útoční výpad, tuším, to je Koma. Ne, tak to byl Vorel, který ale dostal tvrdou ránu. A teď se tam všichni lebáli na ledě jako judisté. A Jonáš rozdal. Další tvrdý atak, Vávra vyhazuje a zlomil Kanaďanovi hůl, to není dobré, je tu McDavid, který bohužel dává gol. A to byl vlastní gol, bohužel Jonáš ten kotouč dorazil do vlastní brány a Kanaďané vedou 2-0. Tak tohle je opravdu smůla. McDavid nedokázal prostřelit Pavla Hladíka, ale Martin Jonáš, ten kotouč, který zůstal před hladíkovým betonem, doklepl za brankovou čáru, tomuhle říkám opravdu smůla. Tak tohle není světlá chvilka první české obrané formace. Kanaďané tedy už vedou o dvě branky a tahle přesilovka Kanada zůstává 100%. Český tým má dvoubrankové manko a tohle bylo offside. Škoda, Marek byl o trošku rychlejší, než bylo potřeba. A já se tomu ani nedivím, protože teď je opravdu potřeba všechno narvat do útoku a začít regulovat skóre, protože zatím Kanaďané zaostávají na střely, ale skóre mluví jinak a ono to tak bývá i obvykle, že Kanaďané nemusí těch pokusů vypálit moc na to, aby vsítili hodně branek. Jonáš teď prokličkoval s pukem až do útočného pásma. Marek, přihrávka zpátky na modrou, nebyla na modrou, ale předpokládám, že měla směřovat na modrou. A Koma teď výborně dostal kotouč zpátky. Škoda, že nebyla o něco přesnější ta rozehrávka. Znovu je to Koma. Přihrávka na Marka, Marek má dobrou rychlost. Přihrávka před bránu, Soukup, out. Škoda, že to nedostal do trošku výhodnější pozice, Marek. Modrá čára, tam je Sedlák. Řezáč. Ale další nepřesná přihrávka, na to teď doplácíme nejvíc. Na nepřesnosti. A Kanaďané budou trestat. Pozor na to, další šance, výborně Hladík. Sedlák se tam objevil jako blesk čistého nebe. A další trošku komplikace, nedorozumění. Tentokrát na naší obrané modré čáře. Nahození kotouče do útočného pásma. Marek zkusil z obrovského úhlu prospat kotouč mezi betony Price. To se bohužel nepovedlo. Český tým se snaží zavřít modrou čáru. A to už se daří o něco lépe. Marek hrál už trošku na hraně. Si trošku koledoval nedovolené bránění. Výborně řezáč. Tohle ale nebyla dobrá přihrávka, upukuje Maršan, Daudy, Seguin pálí Hladík. Lapačkou si ten kotouč našel. A posílá dopředu Marka, který má dobrou rychlost, ale už ne tak dobrou, aby ujel všem. Ale pozor, tohle byla krásná přihrávka na Švarce, která bohužel skončila. Další zachycená přihrávka. Naším ty přihrávky dnes opravdu nejdou a ten stres z obrankového manka je vidět. Kanaďané si s námi na tom ledě dělají úplně co chtějí. A průniky do útočného pásma zatím se jeví jako naše achillova pata, protože je pravda, že kanadský tým má opravdu tu modrou čáru dobře zamknutou. Vávra posílá. Jenom takové nahození na Priceovu bránu, Švarc posílá zpátky na modrou čáru. Znovu Švarc. Přihrávka na modrou, Vávra pálí, škoda, tam nebyl Král na tu dorážku. Trošku včas, trošku dřív takto. Zpátky přihrávka, Král zkusil, to nebyla špatná šance, ještě je kotouč ve hře. Král, Vávra, tečová se, tak tohle byl zákrok, Carey Price teď. Na poslední chvíli zareagoval na tu teč.
Výborně. Teď Láník inkasoval tvrdou ránu. A Daudy zastavil prudkou přihrávku letící do točeho pásma. Stemkos, tam byl Jiřík, který nepustil Stemkose nikam dál. Ale to stejný, Kanaďana nepouští nás. McKinnon proletěl teď kolem Láníka a má tam spoustu prostoru. Nakonec Láník ale vybojoval puk a posílá ven na Jiříka. Jiřík už je v útočném pásmu. Dobrá, au, Daudy to věděl. Výborně, Klíma zastavil na modré čáře a přihrávka na McKinnona. Tohle bylo velmi těsné, ale nakonec rozhodčí nechal hru plynout. Jiřík a Borel, ale O'Reilly opět, jako s magnetem na holi. Dokázal Jiříkovi zabrat kotou z jízdy. Žiru. Český tým pod tlakem a Hladík si připsal další zákrok. Vávra. Kristián. A opět zamčená modrá čára, přes kterou neprojde ani myš. McDavid. Tavares. A pozor teď na to, další taková chybička na modré čáře. A co to dokázalo udělat? Kristián. A opět to neprošlo, opět se nám nepovedlo projít modrou čáru. McDavid, ten má obrovskou rychlost. Přihrávka před branku, tam byl Havardu a naštěstí. Ještě pozor na ty dorážky Havardu. Ten kotouč se teď objevil před branku. A podívejte se, jak Češi si komplikují tu situaci. To nepřesností. Kristiána Jiřík, tahle dvojka umí proměňovat šance, ale to bychom museli projet modrou čáru. Zatím se to vůbec nedaří a dokonce druhé třetiny zbývají pouze 3,5 minuty. A znovu český tým ztroskotal ve středním pásmu. Tohle byla trošku riskantní přihrávka, kterou ale rozhodčí ukončil zakázaným uvolněním. Tak teď trošku nerozumím, proč Kristián byl o dobré 4 metry rychlejší. Hladík zatím má svou fanouškovskou základnu. Právě jsme ho viděli na ceduli označení jako cihlovou zeď, byť inkasoval už dvakrát. Český tým vyhrává vazování a je potřeba ten útok velmi zrychlit. A teď je tu Kristián. Kristián, dobré příležitosti. Ou, ta přihrávka opět neprošla. Marchand. Koma. Přihrávka před. O, zase, opět. Crosby tentokrát zastavil přihrávku. Crosby se prodí tentokrát. Naštěstí Kanaďané narazili na naši obranu a je tu Vidoň. Vidoň a Kristián. Kristián pálí. Price vyráží do rohu. Vidoň nemá komu. Sedlák. Řezáč. Řezáč zblokován. Ale akce trvá. Sedlák. Zblokovaná střela. Chabot. Koma. Koma bojuje o puk v rohu. Koma zkusil, dobrá střela, ale z velkého, z toho obloučku nebyla příliš přesná. Teď Bergeron dokázal zastavit Řezáčový puk a tím nám končí druhá třetina. Kanaďané navýšili svůj náskok a Češi stále úplně bez zubů. Nedokážou teď pokousat kanadský tým. A je pravda, že těch šancí, které jsme dostali až do nějaké zajímavé koncovky, bylo tuto třetinu žalostně málo, na což nejsme úplně zvyklí. Kanaďané tedy po 40 minutách vedou 2-0. A školení z produktivity pokračuje 23-13 ve prospěch českého týmu. Český tým ale prohrává o 2 branky. Je pravda, že ty naše šance teď nejsou tak nebezpečné a hnedka z první třetiny obrovská chyba, kterou se snaží řešit Večeřa, který velmi tvrdě srazil Crosbyho. A dopředu spěchá Manek. Manek zkusil z takové kratoučké stahovačky prověřit Price. Teď trošku nepřesnosti na kanadské straně a je tu Večeřa. Dorážka Večeřa, kde je puk, ještě šance, ou, to je škoda. Večeřa byl v dobré příležitosti. Jonáš. Přihrávka na komu velmi nepřesná. Opět tam chyběly 2-3 metry. Koma a další nepřesná přihrávka. Češi si opravdu komplikují teď situaci, kam na co šáhnou.
Večeře, posílák to už utrčel pásma, tohle by neměl být icing a opět je to icing. Opět přihrávku, kterou český tým stihl dojet, končí zakázaným uvolněním. Ono na turnaji už se to stalo vícekrát, ale v tomto zápase je to podruhé, kdy český tým byl trošku znevýhodněn tým zakázaným uvolněním. Každopádně nemusíme se bát střídání, máme plné a čerstvé síly. Soukup, dobrá přihrávka na večeru, který ale nemá moc prostoru k tomu, aby projel do točeho pásma. Nakonec se to dobře povedlo a je tu Večeřa v šanci. Večeřa už se na to nemohl dívat. Tak prověřil Price sám McDavid, pozor na McDavida, to je raketa kanadského týmu, kterou ale dobře křižuje Hanák. Dobrá přihrávka na Soukupa, který projel do útočného pásma a získává teď prostor pro český tým. Jonáš pálí, ale Price připraven. Daudy, ještě jsou tu boje o puk. Hanák, přihrávka před, ne. Ne, opět zblokovaná a skončila přímo na holý žiru a výborně Večeřa. Prohození pozic, Král vyváží kotouč do točeho pásma. Podívejte se na ten beton, který je teď postavený na modré čáře. Večeřa. Nedostal se kece, Král! Český tým to teď tlačí do brány, seč to jde. Získaný kotouč, Večeřa. Trefil pouze svého hráče. To je neuvěřitelná smůla. Kotouč se odrazil na kanadské hole. Jonáš bojuje teď. Večeřa křižuje s Temkose a to se mu podařilo dobře. A ten čas neúprostně plyne. Kde je puk? A. Přihrávka na žiru, a kterou ale vyrazil Hladík. Večeřa. Velmi špatné, velmi špatný pochopení situace teď. Láník, Nurse a další zblokovaná. Další střela zblokovaná Kanaďany. Češi teď střídají a Vidoň se snažil vybojovat puk. Zbývá nám posledních 10 minut, další špatná přihrávka. A pozor teď na to, chybí těží Stemkos. Naštěstí Hladík připraven. A pozor, dva Kanaďany teď před českou brankou, to už se nelíbilo Láníkovi. Ten důraz. Kristián, přihrávka před bránu končí za naší, v našem obraném pásmu a teď podívejte se, co se tam děje. Láník, zkusil vystřelit, Donáška, kde je puk? Kristián, udělal si ten prostor, Martin Kristián. Láník, Vávra, zkusil, gól! Zdeněk Vávra, nakonec snižuje, konečně tam něco prodělo. Do té branky něco dostat. A to by mohlo být důležité. Důležitý bod. Důležitý krok, ale ještě ne skok. To je fráze, kterou říkám velmi rád. Každopádně už to skóre není tak hrozné, český tým snižuje na jednobrankový rozdíl a vysílá ty dopředu Marka. Marek už je v útočném pásmu, přihrávka na Komu, Koma v šanci, gól! Petr Koma vyrovnává, tak to byla rychlovka! Čas 52.23 a Petr Koma dává českému týmu radí! Velmi rychlá a přesná šance, dobrá je zakončení a tvrdá rána. Petra Kudlí teď vyrovnává v tom utkání a tohle byla šibenice jako z divokého západu. A zápas na 8 minut před koncem začíná obnova. Až v úplném závěru český tým začal školit Kanaďany. Sedlák vystřelila, Price vyráží do nohu. Marek atakuje Petry Angela za vlastním ránou.
Sedlák, výborně. Výborně zastavil tu modrou čáru. Teď trošku nedorozumění, ale nakonec si z toho Češi vymotali elegantně Marek. A Marek byl seknut 6 minut před koncem třetí třetiny. Český tým bude hrát přesilovku. A to je šance pro nás. Morgan Reilly teď trošku nezvládl to krytí Ladislava Marka. A neukočíroval svůj hůl, tak uvidíme. Jak si český tým povede ve své první přesilovce, ale počínaje prohraným hazováním. Kanaďané vyhrávají a posílají to už za naši bránu, kde je tuším Tomáš Jiřík teď u puku Koma. Marek. A Marek má dobrou rychlost a zatahuje kotoč hluboko do pásma a na modré nikdo není. Teď trošku nerozumím, aby v přesilovce nikdo nebyl na modré čáře. Koma. To měla být prudká přihrávka do útočného pásma. Nakonec dobře. Marek se objevil sám! Před Pricem nakonec. Price zakrývá ten kotouč. A bude se znovu vazovat v útočné třetině. Na vazování český tým zatím dominuje, byť těch útočných pásmech to moc tak nevypadá. A český tým, teď jsem to trošku zakřikl, Česko vyhrálo vazování v útočném pásmu, to se dlouho nestalo. Jiřík, Soukup. Vávra. Vávra posílá, ale Price kryje. A pozor teď, si málem vlastně hrali Kanaďané. A Nurse se snaží zbavit puku. A obrovská chyba teď Crosby, o který... Hanák, šanci, ou! To je škoda. Soukup, Vávra. Český tým stále hraje přesilovou hru a snaží se rozebrat Kanaďany. Vávra pálí o modré, Price kryje. Tam bylo škoda, že nikdo teďka před Pricem neprojel, že tam se neudělala ta skulinka, takový to... Ta vteřinka, ta... Desetinka vteřiny, kdy hráč projede před brankářem a ten na setinu ztratí kotoč z ohledu. Jinak by samozřejmě nemohl Price zasahovat tak dobře, jako zasáhl teď. Ale tohle vazování se vůbec nepovedlo. Hladík spěchá za bránu. Kde ale nakonec kotouč jenom pohlídal. Jonáš. Kristián. Kristián udělal otočku. A Láník. Láník, Jonáš. Kombinovaná první útočná obraná řada. Láník. Láník pálí gól! Láník využívá přesilovku a Česko vede! Česko je zápis 44! A David Láník, krásná Kanaďany zavedli nedisciplinovanou! Tak to se jen tak nevidí! Otočit 2-0 na 3-2. A tohle byla perfektní práce Davida Láníka, který si počkal, neuspěchal tu šanci, udělal si ty 2 kroky dopředu. A tvrdou ránou překonal Careyho Price. Český tým vede 3-2 a teď je potřeba tohle skóre udržovat v pohodě, ale to se teď úplně nepovedlo. Protože vazovat se bude v našem obraném pásmu zakázané uvolnění českého týmu. McDavid vyhrává body. Nurse, Makar. Makar pálí hladí klapačkou, vyškrábl kotouč ven. Hanák, Švarc. Švarc zkusil z otočky. Hanák. Večeřa. Jonáš a gól! Martin Jonáš si zalepuje svůj chybu! A po večerové asistenci dostal potom za Priceovy záda další perfektní šutka od modré čáry. Teď způsobuje Kanaďanům obrovské problémy. Tak ta produktivita českého týmu jakým způsobem šlo nahoru. To je neuvěřitelné, co teď Kanaďané dokázali pustit. Jakým způsobem dovolili českému týmu zredukovat a úplně otočit celý zápas.
3 minuty do konce a Česko už vede o dvě branky. Maršán, Tidy Angelo a teď obrovská chyba, za kterou teď jde Ladislav Marek. Večeřa. Večeřa to neudělal úplně dobře, ale nakonec vybojoval puk. Rajny, Maršán. Jonáš získal ten kotok, ale pozor teď na crossby, on má Bergeron a je to gol. Bohužel Bergeron nakonec dává kamenům tu poslední zrnko naděje a snižuje na 3-4. Drobná nedůslednost před českou brankou a Kanaďané okamžitě trestají. Bergeron se tam dostal jako kamion. Teď před hladíkovou bránu a znamená to, že český tímto dvoubrankové vedení rychle ztratil. Stále ale vedeme o gol a na světelné tabuli zbývá minuta a 31 sekund. Páník, dobrá přídavka, ale neprošla tak, jak by měla. McDavid v šanci a pozor na ty dorážky, znovu McDavid, Hladík si pokryl i tyčku. Láník posílá přihrávku do jízdy a nahrává, ten tam je první. Víme, že vám to rozhodčí nepískl. Láník nahodil kotouč, ale tahle střela letěla hodně ven. Žiru a pozor, teď přečíslení jen tu McDavid, který minul, naštěstí minul Hladíkovou bránu. Obrovská chyba teď na naší modré čáře. Žiru a Hladík připraven. Posílá kotouč na krále. Král. Ale tohle bude icing. Tohle už bude icing. 25 sekund do konce třetí třetiny základní hrací doby. Teď dělí český tým od další velmi důležitý tříborový zisk. Čabot ale vyhrál vůli a Hladík si připsal další zákrok. Hladík vyhazuje kotouč přes všechny čáry na další, nebude to icing, Čavo ten kotouč mohl stihnout. A 10 sekund teď zbývá k Kanaďanům na vyrovnání, McDavid. A to se nepovedlo, český tým tenhle zápas znovu vyhraje a ještě dál, ne, už to nebyl gól, ale Česko vítězí. Proti favorizované Kanadě 4-3. Další 30 nebude do tabulky a tohle byl opravdu heroický výkon českého týmu. My jsme opravdu léčili nemoc naší prohody za 5 minut 12 toho slova. 5 minut před koncem se začali dít zábraky a český tým otočil. 2-0 na koneční 3-4. Tak i tohle je sport. I tohle se děje, Kanaďané nás velmi podcenili v té třetí části a teď končí s nulou. Já se s vámi loučím a u dalšího utkání nashledanou. Vítejte u elektronické tušky po zápase. Rozhodl jsem se vlastně před tím, co jsem ten zápas viděl, tak jsem se rozhodl, že by bylo dobrý trošku si projet ty akce, ze kterých jsme inkasovali gól a abychom se nějak dopídili výsledku toho, proč jsme ten gól dostali, proč, kde vznikla ta chyba a do budoucna tu situaci třeba i mohli lépe číst naši hráči, víceméně je to pro hráče, kteří prostě jsou na tom ledě, pohybují se, tak aby viděli ty nějaké chyby, které tam vznikly. Takže já se asi vrátím k tomu prvnímu gólu, který jsme dostali. Autorem byl John Tavares, tuším. A vlastně začnu úplně od počátku toho založení akce. Ztracený puk v útočném pásmu. Tady není co řešit, přihrávka na Žiru a tady vlastně středem ho křižuje Hanák. Tady je všechno v naprostém pořádku, hráči jsou rozestaveni dobře. Tady bych asi nic extra nevymýšlel. A problém byl v tom přesunu. Tady Hanák ztratil kotouč, můžeme vidět, že se hnedka chýlí vlastně do pozice k červené čáře a mezi tím Nurse, tady vidíme, ano, Hanák, jak se posouvá k červené čáře a Nurse teďka pravděpodobně ten kotouč
bude směřovat tady na nežijícího Tavareze, což se nakonec teďka stalo. Tomu, co se hrne do útoku, teď máme perfektní rozpoložení. Z této pozice by Kanaďané neměli mít moc šancí, co by vymyslet, protože Tavareze, který vlastně tady se spokem hrne dopředu, napadá jeden hráč, střed kryje druhý hráč, modrou čáru s najíždějící druhou vlnou kontroluje tady Hanák a druhého útočníka, respektive křídlo, to je tuším Crosby, tak tady brání Laďa Marek. Tady bych v tomhle problém neviděl. Mezi tuhle tu zeď by teoreticky ten Tavares neměl v žádném případě projet. Jo? Tady se stala chyba a hned zjistíme, kde. Tavares tedy se dostal do toho průniku a tady je ten největší problém. Láník zůstal na té straně, jakoby, že se bude sjíždět. Respektive Tavares ho tím stejným obloučkem úplně jednoduše objel. A tady nastává ten problém. Večeřa, který by měl teďka se stáhnout před branku, respektive posunout ten pohyb a stále couvat s Tavaresem, aby mu co nejvíc zkomplikoval tu rozehrávku. Tak sledujte, co se stane. Tavares posílá přihrávku zpátky, na což už naši obránci nereagují dobře, protože Hanák, který ho tady můžeme vidět, už se sjíždí do té pozice taky. Už je v tom chumlu hráčů tady uprostřed a tím vzniká právě příliš mnoho místa pro tady dva Kanaďany, kteří teď ve dvou můžou napadat naši bránu. Tady ta situace vyústila další nepříjemný moment, a to v ten, že Kotouč se dostal na Nerse a tady je ta chyba. Ten chuml našich hráčů, který je tady v tom boxu, jak si zapomene hlídat Tavareze. Tavares má teďka prostor, který může jet úplně až do tohohle prostoru nikým nehlídaný. A tady to uvidíme, Nerse udělá ty tři kroky a ta obrana se úplně rozpadne. Naprosto Večeřa teďka v situaci, kdyby měl v téhleté situaci bránit Nerse, tak mu to dojde pozdě. Zkrátka tady je pozdě pochopená ta situace, kdy Láník vykročil z té pozice, kdyby on měl bránit právě Nerse. A což tak vlastně původně bylo, protože Láník byl na pozici, když se vrátíme zpět, tak Láník byl na pozici, kdy bránil Tavareze. Tady to vidíme, Tavareze napadá Láník. Dobře, ta přihrávka ho trošku zmátla, když se vlastně dostal do toho chumlu. A teď Láník místo toho, aby pokračoval s Tavarezem, tak bylo právě dobrý, aby on se vrátil k Nerzovi a zůstal v té své ose. Bohužel to se nestalo, Nerz byl úplně sám. A než tady tuhle celou situaci pochopil Večeřa, který už neměl jinou možnost, než nějak vyblokovat tady tu osu přihrávky mezi Tavarezem a Nerzem, tak bylo pozdě. Tady už zkrátka Láník byl úplně mimo osu a Večeřa, který vlastně byl největším, jak bych to řekl, Večeřa, který byl to obětí tady téhle té nedůslednosti nebo tady toho nepochopení té situace, tak teď prostě čelil dvou Kanaďanům, kteří si mohli krásně přidat přihrávku a vyústilo to v to, že oba dva hráči, jak Večeřa, tak Láník, byli na té akci pozdě. Tady směřovala přihrávka na Tavareze, která skončila v brance. S tímhle nešlo nic dělat. Už potom pro Hladíka a všechno to vyústilo jenom tím prohozením hráčů Večeřa Láník. Jenom tím, že Láník se stáhl jinam, než měl, a Večeřa se to pak na poslední chvíli snažil zachraňovat, což prostě nemělo šanci. To prohození hráčů udělalo strašný hokej. A teď se přesunu k naší akci, což je náš gól na 2-2. Kanaďané se snaží tady respektive hnedka po vhazování vytvořit nějakou akci a dostat ten kotouč přes modrou čáru. Tady se to povedlo výborně Hubbardovi, který teď měl dvě možnosti. Buď to poslat ještě rychlou přihrávku na najíždějícího spoluhráče, který by mohl eventuálně tady tímhletým blokem projet, než by se Láník znovu stihl vrátit do té pozice. To se nestalo, protože ta přihrávka jedna, která procházela, nebyla tak přesná, jak by měla, a Hubbardu se hlavně pokusil to vzít na sebe, což byla hrozná chyba, protože tady vjel do boxu čtyřech hráčů. Vlastně tady vidíme hokejové bukake, protože Hubbardu se absolutně nerozhlídl kolem sebe a vjel do čtveřice našich hráčů, která ho úplně bez problému obrala o puk, a to vyústilo v to, že ten kotouč se dostal k volnému Markovi. Marek víme, jak víme, za celou dobu ZIT, co se odhrává, je to strašně rychlý bruslař. Je to nekompromisně nejrychlejší bruslař z týmu a možná i z celého turnaje. A tady vidíme, jak našlápl. Tady bylo úplně jasné, co Marek bude dělat. Z této pozice dva Kanaďané si teď by bylo potřeba, aby se rozjeli. Tenhle zůstal tady, tenhle se vracel po vlastně
po té zabezpečené straně a vlastně ta slabší strana, mezi tou by se zatím mohli sjíždět dva naši hráči z útoku. Tady se to vlastně tak i podobně, myslím, stalo, tuším. Marek vyvezl ten kotouč do útočného pásma a ano, tady ten blok Kanaďanů. Teď mluví za vše. Dva stažení Kanaďané, tady je všechno v pořádku. Hráč Kanady tady napadá. Ladislava Marka, dva obránci stažení vzadu, to je v pořádku. Další obránce pokrytý tady. Jenže tady tento obránce, tuším, teď tu je znovu napadající Haberdu, který ztratil kotouč na modré čáře, úplně zapomněl na Petra Kumu, který je tady úplně sám o dva, o tři kroky daleko rychlejší a už ho nestihl dojet. Už to byl problém, protože tyhle ty dva hráči prostě se musí stahovat. Prostě musel jít do toho bloku na případnou střelu Petra Komy. Tady není, co by ty obránci měli dál dělat. Toto je hráč, vzhledem k tomu, že Koma je cestřední útočník, tohle měl mít Haberdu pokryté. Víceméně ono se to pak nakonec stalo a to vyuštění celé té akce můžeme vidět. Došla přihrávka od Marka, který poslal přihrávku na Komu a teď tady to vidíme. Tento hráč se automaticky bude sjíždět do toho bloku. Tady je všechno pokryté, tady z tohle nic nehrozilo a tento hráč měl vyjet teď proti Petrovi Komovi, já to smažu, protože už je tady v tom hrozný hokej. A tento hráč teď měl vystartovat proti Komovi do bloku. Haberdu je ten je úplně mimo hru. Ten nemá šanci už s tím cokoliv dělat a je to právě tady na tom obránci, který do toho bloku sice šel, ale mohli jsme si teďka všimnout, že Koma udělal tu stahovačku na stranu. Vlastně z téhle pozice šel na tu forehandovou stranu a tady se udělala nádherná cesta přes ty dva hráče až do bránky. Tady vlastně už obránci nestihli nic. Haberdu stále o ten krok pozadu, který prostě byl, nestihl už Komu dojet. No a Koma samozřejmě vyslal projektil do toho prostoru, který se tady odevřel. Tady v tomhle bodu a zakončil do horní části branky. Perfektně sehraná akce, která asi Kanaďany musela mrzet. Každopádně tohle byly dvě největší chyby na tomto zápase. Naše i kanadská, která znamenala ty nejdůležitější góly. A u téhle elektronické tušky, vzhledem k tomu, že to je poprvé, tak to bylo taky trošičku improvizované. Já doufám, že jste si ten rozbor alespoň nějak užili, nebo že jste ho pochopili. A zkusím to dělat při více zápasech, takže já se s vámi loučím a ahoj.